dělat. No tak já jsem samozřejmě nechtěla dělat nic, že jo? Jenomže to mě řekli, že to nejde, tak jsem se musela rozhodnout a šla jsem do zdravotnické školy v Trutnově. Jo, tam mě vzali, byli rádi, že teda tam jdu a mě tam přivítali pěkně a tohle. A ještě tam byli i ostatní samozřejmě. Byla to úžasná škola, milovala jsem tu školu, měla jsem tam báječný spolužačky, báječný profesory. Prostě to byl výhra v loterii, tahle škola. Představte si to. Já jsem fatalistka, možná, že to o mě víte, to znamená, že věřím na osud, že zrovna v této zdravotnické škole jsem měla profesorku, která mě učila latinu a tělesnou výchovu a ona se jmenovala Olga Šlitrová. A když jsme chodili vždycky ke kolotoči, kde vyhrávali písničky, jo, a my jsme tam postávali tak a tak to poslouchali a tam hráli, tak včera neděle byla Pavlínka Filipovská, zpívala, že jo? A tady ta profesorka Šlitrová nám říkala, tyhle ty písničky všechny ty složil můj bratr. A my, když nás neslyšela, tak jsme říkali, ty máš určitě babo bratra. A ona to byla pravda, byla to skutečně sestra Jiřího Šlitra. A já jsem tenkrát netušila, že jednou budu s tou Pavlínkou Filipovskou na stejném jevišti a že budeme kamarádky. Takže to považuji za takovou osudovou záležitost, že už tenkrát vlastně jsem k tomu měla blíž, než vlastně k té práci v té nemocnici. I když tu jsem dělala, taky já jsem dělala na porodnici. Některé děti, které jsem přivedla na svět, už jdou do důchodu, takže... A uctivě mě zdravěj, takže to je krásný. A pak jsem teda ještě taky dělala nástavbu na pedagogické škole. Byla jsem na stavbě mládeže elektrárna Tušivice číslo 1 u lešenářů jako brigádnice, to mě moc nešlo. Tak proto jsem šla dělat do mateřské školky a pak jsem se zase vrátila do zdravotnictví. A tak to pokračovala. Přitom jsem dělala amatérské divadlo a to mě nakonec takhle zůstalo. Víte, jedna taková velice chytrá paní řekla, jmenuje se Catherine Graham, a ta řekla, život je buď to nádherné dobrodružství, anebo nic. A já jsem si z toho vzala příklad a vzala jsem vždycky všechno, co mě kdo nabízel. Takže já si myslím, že bych tímhle tím skončila tuhletu část a potom si budeme povídat ještě o jiných věcech. Děkuju vám. Maminky, protože moje maminka to byl takovej, prostě, ona měla takový příhody, my jsme se tomu samozřejmě strašně smáli, ona se vždycky na nás zlobila. Tenkrát dříve ještě, jo, v minulém režimu, jestli si pamatujete, tak když jste potřebovali vědět, kolik je hodin, tak jste si mohli zavolat na přesný čas a to se vytáčelo 112 a tam byla taková služba, taková paní, která přesně furt opakovala, kolik je hodin po každý vteřině a tak. No a tohle to já jsem měla telefon doma, protože jsem dělala na porodnici a dělala jsem taky někdy, musela jsem jít do terénu a to, takže jsem přednostně měla zavedený telefon, pevnou linku samozřejmě doma a to bylo něco, moje maminka ta strašně se bála telefonovat a vůbec tomu přístroji nevěřila. A já jsem jednou povídala, mami, prosím tě, já potřebuju vědět, kolik je přesně hodin, protože mám jít někam na zkoušku a nechci přijít pozdě. Jdi a zavolej 112 a oni ti řeknou, kolik je hodin. Prosím tě, neposílej mě nikam telefonovat, oni mě nerozumějí, já jim taky nerozumím a vždycky je z toho nepříjemnost. Já jsem říkala, ale ne, ty jenom vytočíš 112 a ona ti řekne, kolik je hodin. Prosím tě, ona mě bude říkat, kolik je hodin. Jo, běž a zkus to. No tak ona odešla, za chvilku se vrátila a povídá, tak je asi 3:45. Já říkám, prosím tě, jaký asi, to ti řekla přesně, ne? Ne, já jsem říkala, co jsi vytočila, no co jsem vytočila, co jsi mě řekla, 112. Vzala to nějaká ženská, já jí povídám, paní, kolik je hodin? Ona povídala, já se skončím podívat
A za chvilku se vrátila a říkala, asi 3:15. Já jsem říkala, mami, prosím tě, neblbni, to není možný tohle. Vytočila jsi 112. No vytočila jsem 112. Jedničku, dvě nuly, jedničku a dvojku, no a to je celý. Takže to byla moje maminka, která měla skutečně neskutečný příhody. Jednou mě taky volala, to už jsem hrála v Praze a říká, prosím tě, přijeď okamžitě do Broumova. Volal mě Johan, nevolal, psal telegram Johan, což byl její bratr, který se momentálně usadil v Rakousku s manželkou Elou, jo. Oni mě psali, že přijedou na návštěvu. Já jsem říkala, no a co, tak buď ráda, když jsem 20 let neviděla. No dobře, ale co já, oni v tom Rakousku, prosím tě, když oni tam všechno mají a to. Já jsem říkala, když my máme taky všechno. No dobře, no ale a co budu vařit? Já jsem říkala, no co budeš vařit, no tak musíš vařit něco, co, jak tady budou dlouho? No asi týden psali, no tak musíš uvařit něco, co týden vydržíš, že jo? Abys to mohla jenom ohřívat a nemusela, aby se s ní mohla věnovat. No jo, ale co to je? Já jsem říkala, no co to je, mami, prosím tě, neblbni, tak polívka nějaká, ne? Tak uvaříš polívku, dáš to do velika, dáme to do sklepa a budeš to jenom ohřívat. No jo, to je pravda, no, tak přijeď. Tak já jsem teda jela domů, že jo, do Broumova. No a teď to bylo u nás, teď my jsme žili dědeček, táta, máma, i teď jsem přibyla ještě já, že jo. No poprask, to si neumíte představit, návštěva z Rakouska, celý náměstí už to samozřejmě vědělo, že máma to všude rozhlásila. A teď táta běžel ještě do hotelu Praha půjčit koberec, aby to vypadalo, že jsme bohatí, jo. A teď jsme, maminka šla nakupovat a my jsme museli uklízet, no to bylo hrozný. Měli jsme podlahu dřevěnou, že jo, drbali jsme to kartáčem a mámě se to furt nelíbilo, furt se jí to dá. Pak na to dala noviny, teď jsme museli chodit jenom po novinách, nezměli jsme šláplout na tu podlahu, aby jsme to zase neumazali. Teď na tom ten koberec z hotelu Praha ještě a to všechno a máma šla nakoupit, koupila celé, Jožka, vařit držkovou polivku, koupila celý žaludek od krávy, jo, protože tenkrát ještě nebyly tyhle polotovary, no a teď koupila prasečí hlavu, víte, teď to dělala, no, ona uměla teda vařit, jo, teď dělala tlačenku a dělala ten ovar nějaký a teď nějaký guláš z toho, no prostě vařilo se tohle, teď my bydlíme, máme okna na náměstí, máma, musíme mít okna, a táta říkal, jde pak, je léto, odevřije. Tak se otevřel, se no a teď, jak vidíme na tom náměstí, že jo, jak jsem vám říkala, Broumov 1.96, a teďko máma začala vařit tu držkovou polivku, ty držky, to se vaří asi 6 hodin, jo, aby to změklo vůbec. To byl smrad, víte, okna odevřený, teď lidi chodili do hry. Ježišmarja, to je smrad. Klukovi budou mít návštěvku. Už začali vařit, jo. No prostě takovej poprask příšerný, trvalo to týden. No teď maminka nás honila, všud nám nadávala. Tohle, neseď tady, prosím tě, dělej něco, tam ve svém poště, ať je to samé tak. A no to bylo strašné. No nakonec už to všechno dobře dopadlo. Už to prostě bylo hotový prostředný stůl, jako máte tady takhle a to. A teď my jsme šli na nádraží naproti Johanovi a Ele. Táta vzal dvou kolák, kdyby přivezli dary z Rakouska. Aby jsme to měli kam dát, jo. No a teď tam stojíme, teď najednou už přijel k nám, ani vlak nejezdí, jenom motoráček takový, tak motoráček přijel a to a teď vidíme, jak Johan vystupuje s Elou a to a mají akorát igelitku každý. Tak táta ho neběžel za rok skovat dvou kolák, aby to nepadalo blbě. No ale konečně už jsme seděli, víte, už sedíme a už to, máma koupila 3 becherovky, aby jsme si jako připili na zdraví a kdyby se jídlo nepovedlo, tak aby jsme se aspoň ožrali. Tak jsme si připíjeli, no a když
jsme začali jíst teda tu držkovou polivku, byla výborná. A jak tam takhle sedí, maminka seděla naproti mě, takhle mě pod stolem najednou kopla a udělala takový jako abych šla do předsíně, jo? Já jdu do předsíně, říkám, co je? Snad se jí neudělalo špatně. A to jak tam, co se stalo, prosím tě? A maminka jakhle nakopla, udělala takový a vyplivla takhle dlouhej šrouplý s drutem. Já říkám, co se stalo? Představ si, ta kráva spolkla šroub. Já jsem je vyprala, ještě, že jsem to dostala já. Si, kdyby to dostal Johan, jak by to vypadalo, no to je strašný. A najednou vidíme Johana, jak jde nafouklej. A je to v předsíně, a když přišel k nám, tak vypliv matku. A pojďte, Andulo, nechybí ti něco. No hele, to byla tenkrát, samozřejmě, že si tomu smějeme, jo, ale tenkrát vám můžu říct, že jsme se vůbec nesmáli, jo, protože to bylo trapný celý, jo. No tak se to všelijak muselo to uhladit a to. No, ale potom jsme se sešli na Vánoce, zase celá naše rodinka. A děda povídal, Anna, pamatuješ, jak tady byl vlastně ten Johan s Elou? To byla sranda, víš? Jak si uvařila ten šroub v té polipce, co vypadl z kredence? A máma říká, ale prosím tě, to nebyl šroub z kredence, to byl se tisek ze záchoda. No takových neměla máma. Maminka příhody, ale měla jednu takovou zásadu, víte. Nikdy se nesmělo o někom říct, že je starý. Nikdy, a samozřejmě ani nevodí, jo. A ona nám ani neřekla, kolik je roku. Ona to tajila před každým, jo. A občanku si dávala na noc pod poštář, aby jsme se náhodou nepodívali. Jo, anebo o někom u nás říct, to je dědek, to je baba, no tak to vůbec neexistovalo, to by já nevím, co by se dělo. No a jednou takhle přišla, protože u nás v Broumově vydávají takový broumovský zpravodaj, takový noviny, to tady možná máte taky, ona to přinesla, tak to hodila na stůl, říká, to je strašný, to je sprostota tohle, to je drzost. Já říkám, co se stalo, představ si, oni o mě napsali, že mě je 80. Já jsem říkala, no ale ono tě asi je, ne? A on říká, ale prosím tě, co si to dovolujou, nikdo se mě ani neseptá, ještě mě tady gratulujou, jak já teď budu před lidma vypadat. Já jsem říkala, jak jsi před lidma vypadala, víc to není žádná hampa tohleto, ale prosím tě, já jim celou dobu říkám, že mě je 68 a zajednou takový skok. Já jsem si vzala příklad, víte. Když mě bylo 50, tak jsem všude rozhlásila, že mě je 60. A všichni chodili a říkali, jak pěkně vypadám. A bych řekla, tak teď už neříkám nic, že jo, paní. Musím rozhlašovat, že mě je 100 a to se tady. No a teď na závěr tady tyhle ty průpovídky, kterou jsem vám tady předala, tak vám řeknu jeden vtip, protože vtipy jsou dobrý. A musíme si je říkat, aby nám bylo dobře, aby jsme byli veselí. Babka jede autobusem a pořád se křižuje. A naproti sedí takový mladík a povídá, ale babičku, co to je? Vy se pořád křižujete, vy jste tak strašně pobožná. A nebo se bojíte, že to vybouráme, nebo proč se křižujete? Ale jde pak, mladenečku, já jdu tady do města na nákup. Jsem stará, sklerotická. No a abych nezapomněla, co mám koupit, tak si to ukazuju. Hlávku zelí, dvě mlíka a drátěnku na nákup.